Hello Marci, tady Hersu, zdravím, že se tady vás u dnešního díla. Dnes se společně podíváme na takový ty letecký faily a celkově z dopravy. A myslím, že to bude zábavný a poučný a podíváme se, co se to kurva v tom světě děje. Tak chceš vidět, kdy přistávat? To fakt chceš vidět? Hm? To jsou lítající fej. Jo, krytka motoru. You gotta stop farting, man. It breaks my concentration. Bad. Fuck so. You can't hold that. Okay. We crash, it's your fault. If we crash, he f***ed his pants up here. What kind of guy f***s in an airplane this small? Tak Pilatus malej. Jenom si to škytlo. Tu vole. Holy f***, I just barely got that! Oh my god! What the hell? Oh my f***ing god! Okay. Ah, no, no, Santa Barbara. Yeah, I am. Šikovní lidi. Když startuje 737, nebo co to bylo. Borka se prašila do hlavy, jau. Really? What is What is going on? Did he open the door? How'd he get up there? He came up from down on the ground. He got up there from the ground? He was running around out there. My god. What's this over, Moscow? You've got to be kidding me. Are you kidding me? On to prostě strčí skrz tu, že jo? Ne. Ne. Ladies and gentlemen, the captain has now turned on the fasten seat belts. Also, we will end in a few minutes. In preparation for our arrival, we are going to ask you to your seat belts. Please place your head table to the full upright position, open your window blinds and call your luggage on the decision front to you. That's crazy. Awesome. Alright, good job. Y'all keep passing back. Alright, now y'all look up here. Here come your drinks. Okay. What are you doing? Big one. Just had to evacuate. We landed in Denver. Holy shit. Oh, God, it's scary. I don't know. Já si pochtěl, že tam chvíli. Mrdnite tam. Jo, jasně, hoď to tam, to není se skřeký, ale bude. To je 109? To je 190? OK, Wolf. Vážně si zapálil v letadle? Ale shit, baby. OK. To známe, to známe. Jak tam prorvala ty nohy tou sedačkou. Ten výraz nevětský. Co to je? To bylo maso.
to byly kuřata. A tak na tohle narážím pořád na Instagramu. Chudák Helldiver. A brdo vody. Ava! Ava! Get over here! Get over here! Get over here! Alright, we got an actual plane crash. Co to děláš? Ne. A co mu zasekl kufr ve vozejku? Ne, v tle stojanu. Ach jo. Boha, ty lidi někteří jsou divní. Vážně tam Boris sedí na vazadle? Přes hluchu tam stála křídle. To bylo asi bez nějaký vole, tohle to sedí. Ty vole. Palivo jsem trošku přeteklo do motoru. Ne, to je to svým telefonem, ne. Jo, sledujte. Ale po iPhoneu. Co to ještě? Jo, jo. Dobrý auto na po. Ty vole, fat people v autě, takový mám Mustang. Vole. Borec asi dostal padák. To nechceš. Co to je? Krabi? Krabi? Vole, kdo kurva tahle tenhle živý krabi? Co tichý je? Tak tam prostě si dělat prvný. A mám nevím. Že personál si šalací? Co? Oh. It's holding on, Luisa. To je to vzhledný prostor na vrtuláku, mimochodem, to jsem to právě viděl. Ale je mrtvola. Tak na to čo mě? Jasně, házej. Jo, jasně, pojď. Vyhodit tyhle lidi, pověsí za kůle do průvodu a kolikrát už se stalo, že vám skurvili kufr. Napište to do komentáře, co jste letěli. Tak napište, kolikrát se vám stalo, že jste měli tady, že vám něco se rozbilo v kufru, jenom proto je tady ty kreteni. Jasně, zvometruj to. Boha. Tak jo, tak díky, že jste sledovali další video a hodíme se v dalším filmce. Nazdar. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky, či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.